Amatér. Je, já jsem zavolal, a já jsem úplně někde jinde. Já musím reštartovat hru, lebo mi není výška. Tamhle mám lodičku. No, to by to mělo být hned. Ty vole, jsem se tady... Ne, halo, halo, halo. Já jsem... jsem se zakousl do toho náhrubníku tady, ty. Já to jdem reštartovat, jdem ještě za ženu volat. A nic náspět.